Akademie. A Lucka největší. No, já jsem si ji nafoukala, opět jsem měla takhle mega. A ono to dopadlo. A já pak odpoledne půjdu domů a pak se to stane. Lucka má hlas největší. A nemají vždycky. A nechce se jít čůra? No, to budeme taky čůra do školství. Já mám jenom klíče. A mobil, stačí. Jo, já mám. A mám špinavý odehrát. Co se taky? Co myslíš? Jaký to je hra? Dík, ty jo. Den je moc krásný měsíc. Ale se to nás vidět. Dej tam den. Co to máš? Čau! Počkej, počkej, počkej. Výběr šikana! Jdeme. Na nevíme kam, to úplně nepřináší. Holky do bobu. Ale máme vlajku. Máme vlajku. Americkou. A lajku. Lajku má. Nahodně. Nemůžeš to přeskývnout. Ne, no, ještě víc nalatovat. To na závěr bude Děča má ovadu. Aha, tak Já nevím. Natočí. jo. Padá to. No, to teď to spadlo, ještě ne. Tam je. Já mám 11. Jo, tak počkej mobil. To máš i podsední. Jo. A jak to vypadí jako? To je má kulata. Jsem na vždycky viděla v Praze. Jo, taky, a jak se tady. Pamatujeme si je, protože po ní jdeme. Ale to je do práce, ne? Až pár. No, my jsme je viděli na Který uvidíte a co to začíná. Nemohlo prožít vaše dítě, ale začíná se. Nemůže prožít vaše dítě, a nikoli je. A když se nad ním zamyslíte, dosáhne se. Čím dál tím horší, no. Čím dál tím horší. To je ale nuda. Na. To je ale
materiál, serva. Ale pamatuj, co ti říkal doktor. Myslím něco jiného. Ale ty nohy, ne. Rychle se podívej někam jinam, nebo to tady s tebou sekne. Dělej! Ty jo, halmoucha. To se predívá, že se na tom stropě udrží. No jo, jsou pořád spolu, to jim to vydrželo. Ale Gino, skočím pro jedno pixona. Ale furt se hádají. Dělej, ale. No, hádají se pořád. Ty už zase někoho nabaluješ. Ale Gino, neblázní pořád. Zdravou ti snad. Ne. No, možná, ale z tebe. Hej, Gino, máš tu moje pivo. Jo, ten život, to je tak strašný. Tak, Gina, vidíte na ní, je s tím blbečkem Joe a já jsem sám. Ale tyjo, prostě, já jsem takový chudák. Celý život se snažím. A co z toho? Žaludeční vředy, barák na Seychelách, 30 milionů na kontě. Ale to není štěstí, abyste věděli. Láska, to je štěstí. Jenomže to je marný tohleto. Možná, kdybych se vrátil zpátky v čase, když jsme ještě chodili na Gimple, jsem byl ještě při síle. Ale teď už to nemá cenu. Ale kdybych se tak mohl vrátit do minulosti a všechno to změnit. Chytil bych se té šance, už bych se jí nepustil. Ale na to už je všechno pozdě. To už je všechno marný. Nemá cenu. Asi se bojuju. Ahoj, Bobe. Čauke. Myslím, že bych ti mohl pomoci. Kámo, jsem úplně randěn. Mě už není pomoci. Ale koukej, pohleď. Ale díky, já kafe nepiju. To není kafe. To je vortexový začal časového kontinu. Ty jsi se musel, aby to mohlo trochu rozproudit rábou. Ale já tě nechci nějak urazit, ale nedávno jsem si něco podobného koupil v teleshoppingu a chtěl to vařit a krájet zároveň a teď si mi to jen válí doma. Ale tady to je prototyp, tomu můžeš věřit. Stačí, když máš kroutit kličkou a přesuneš se časem. Takže říkáš kroutit kličko a přenesu se časem. Dobře, jdu do toho. Nemám co ztratit. Jenom hlavu. Hlavu? No, když jsme to kdysi testovali, tak jsme přinášeli takový malý, roztomilý, bílý králíčky. A oni se tam bouchli. Ale tady to už novoupravná verze, nemáš se čeho bát, Bobe. Dobrá. Tak já tedy jdu na to. Jdu si pro tebe, Gino. Tak nám popiš nám listopadové události roku 89 v Praze. Uvažte se. A kde začala celá akce? No tak teda bylo to teda jako těžký. No to víš, že to bylo těžký. No a kdy začalo? Tak jako teda jako začalo to na podzim. No víš, že to začalo na podzim. Ale kdy? Přesně. No v listopadu. No, ale bylo to z kolikátého? 17. 17. A kde? Na Al? Aljašce? Ale prosím tebe, na Albertově v Praze. Náhodně mi tam už to máš dost. Kolik studentů bylo na manifestaci? Kolik tak hodně? No to víš, že jich tam bylo asi málo. Tak byl tam Petr, Šušan, a prosím tebe, jste jmenoval Rozinka, asi 20 000 jich tam bylo. Jo. Já to nechápu. Tak když jsem maturitu neodmaturuješ bez Rošova.
Já mi rád, že škoda. Dobrý, musíš to říct, jakože jsme v pizzerii, tady mám někde přesný adresu, ale pizzerie Korno v Holice, náměstí doma Geše Garriga Masaryka 53401. A přišla Bibi. Zabrat všechny lidi, co tady, Marťu, máme tady to vysílače z Ačka. Máme tady Ačko musí se na mě podívat. A tam je jednou. Co, já tam jsem ještě říkám, vždycky jsem nevěděla. A ještě přišla Bibi a Kájo, Kuk. A Filip, jak jinak, hop. Ne, vyhráli jsme a to je důležité. Máš to vůbec to, poďák? Kde? Aha. Kameru. Ano. Ty jo. To dělej. Je to celý na sebe. Vysvětlete tady Bobovi, kde je tu šéf. Já se zatím za tu ženu podívat. Šéf, kam jdeš? Co to tady děláte? Ale on dělal ruku našeho kámoše! Tak to povíte, já Cože? Nedáš naučit, jak s vámi bojovat. Nechcetkovný. To mě učil samotný mužství. Nejdůležitější je manipulovat nepřítele do slavné pozice. To ještě neumím, proto ty si zdobný šem a tiše. Co ne? Stačí provést jednoduchý manévr. A je to. Na tebe mám speciální píček. Dobře, já dám Janu, že odletíš až na měsíc. Plzeň, motorný
konečnou se spolu sešli na trati. Když to nikdo máš nekonečnou, když na trati se nestratí. Když na trati se nestratí. To je strašný. Ten tlustý povík. Zazubané ještě k tomu. Tady je s Ginou, já jsem stal sám. Kdybych to tenkrát nezval, tak jsem si mohl být já. Jak na něj červenej. Kdybych jako vrátil čas zpátky. Ahoj, Luďo.